Nazdar, filáci a filačky. Tímto bych vás rád přivítal u dalšího videjka. No a co jsme si dneska zahráli? Dneska jsme si zahráli Shena. Na jakým ranku? Podařilo se mi konečně off video, off stream a off všechno vyklimbovat do toho masteru, do kterého jsem se tak dostal v jednou z posledních videí. A teď jsem tam docela napevno 80 LP, takže by jsem neměl v blízký době dropovat. Což ale samozřejmě by mohla tato hra dnešní naklonit někam jinam, že jo? Každopádně na to, kam to naklonilo, se pojďme podívat za chvíli. A nejdřív se podívat na to, co jsme buildovali, nebo spíš co jsem buildoval tuhle hru. Takže máme tady Sunfire Cape, z důvodu, že to prostě má až moc dobrý staty, aby jsem to nebral, plus mi to přijde nějaký to poškození, což i když jste support, tak ono náhodou, jako možná docela překvapivě, se hodí i tak dávat přece jenom nějaký to poškození, pokud jste vyloženě full on enchanter, a i když jste full on enchanter, tak furt tam chcete dávat ty auto, a taky furt chcete jako dávat aspoň nějaký to poškození, abyste pomohli svýmu týmu zabít nepřátelský tým. A Sunfire splňuje to, že vám dává dobrý staty a zároveň přijává nějaký to poškození navíc, což je prostě super. Datuje Divine Thunderer, možná zase questionable na support Chena, ale znova, dává to hrozně dobrý max healthy, plus vám to dává ability, strašně super. A zase přijá to trošku poškození. Armor Botis, proto byl tam na engage. Protector zvau, protože již vykástím účko a někdo bude low, vzhledem k tomu, že jsem kástil ještě na ní ultimátku, protože už byl low, tak rovnou ta štít dostane movement speed, respektive oba dva dostane movement speed a štít. Dále Varmok, aby jsem ještě vyboostil ten štít, který dám ultimátkou, no a na závěr Fossum Nature, protože mě hodně AP bastardů. Dále tu je Aftershock, proto aby jsem se nemusel bát, že dostanu one shot, tím, že stavím vlastně hlavně health itemy, čili nemám moc super armoru a resistů, takže pokud to nepokryju tou zónou, co blokuje auta, tak jak jsem relativně squishy, jsem spíš taky jako meat shield, co má hodně životu, ale není zase tak tanky, že Aftershock se hodí, aby jsem vydržel ten iniciální engage předtím, než můj tým followne. Weakness, protože downtown, takže se hodí, že můj tým bude do toho cíle dát větší poškození. Klasická kombinace stakujících rům pro supporty a ignite a flash, protože hrajeme agro. Tak a bez dalšího natahování pojďme přímo do hry a zjistíme, jestli mě tahle hra vystřelá trošku vejš, anebo spíš srazila trošku níž. Tak jo. Dej tam ten light, bráško. Tak. Dámy a pánové, vypneme si chat, protože tady máme trošku ubrečený lidi. Zapneme si FPSka, který vy sice neuvidíte, ale měl by to být víc smooth. A jdeme na to. Jdeme na to, tak první vezmu Qčko. Actually, to si můžu zdát jako grief, ale je to fajn, protože mu pomůžu líšnout hodně. A teď sněhovou čeká na dvojku, jasně do dvojky musí sněhu udělat. Tak dostanu XP, let's go. S tou žena trochu zeslabím, nice. Žena to byla trochu píčová, že jsem vzí Ečko, když jsem do double range matchupu, nevadí. Takže na dvojce můžeme jít pro nějaký hezký all-in. Já si půlnou štít, tak to můžu spušem. Jo, ne, annoying. Heal má jenom Janna, což znamená, že můžeme na ní skočit. Nechá se standardně zapušovat a abuzneme klasický engage angle. Engage support angle. Ok, no, nechce nějak na velkou domí a range na taunt. Já už moc chytrá, nevadí, mám si vodůvky a teď můžeme hrát agro jako svině. Až bude chtít dát nový tornádo, tak si po ní skočím. Ok. Nice. Já jsem vzal kvůli tomu, že mají hodně auta atakující šempů, čo by tady mohl být hodně fajn. A škoda, umřel nám topař, ale nevadí. Tohle se vytáhne, tak je to moje. Tak není možná flash tam, no, ale nevím, jestli je to kill. No, tam bude tornádo v tom keři. Podle toho, jak chodí. No, možná není. Okay. Pojí se jak svině. Já se bojím, že když tam naskočím, tak já nemůžu moc nic. I když tam naskočil, tak počkej, to je z toho žádná postrava. Yes. Je tak ne? Moje maxa jedničku kvůli damage, protože i když jste support chain, tak dáváte spoustu damage. Tak já jdu base. Doufám, že nebude rušit recall. Super, díky, že jsi popl tu kitku, kámo. Aby mi šel zrušit recall, jsem šťastný. Nevadí, vezmeme si armor boty, ať vydržíme trošku víc. A můžeme chodit dopředu, plus jsme rychlejší samozřejmě. Tak a chtěl by to vzít proto belt. Můžu engageovat, ona by měla být schopná mi dát follow přes svoji ultimátku.
Takže tak, dostanu XP. Yes, mám XP, nebudu to hitovat, protože to přežije. Nice, jinak pokud se ptáte, už je mi o dost líp a možná zítra během ve stream a nic nesnitím. Všechno se dozvíte na kanálu Instagramu. Takže nemá cooldown boty, asi jsem mohl někam rounout nebo ho ultnout, nevadí. Když paní ona nemá flash, což znamená, že je to free kill. Já není prostě na flashu, je naše. Pojď, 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 čeho se bojíš, čeho se... Oh my god. Ten cápek je fakt vocas. Já nevím, na co jsi čekal s tím účkem. Pak se lidi ptají, proč jsem toxic. Ne, jakoby, nevím, no. Nevím, to free kill, ale tak jako, co už, no. Není. Ach jo. Bohužel jsem to jestli, možná jich to neměl farmit, co? Aspoň zrušený recall. Škoda, nezrušili jsme. Můžeme jasně zapálit, let's go. Budeme annoying fagoti, ano, budeme. Tak, nice, já tady poberu jenom tenhle ten jeden lázit. Oh, Hasuo, nice, on jí zabil dokonce. Let's go, akorát, že toho musím odpušovat, protože bude drak. Se nám mi daře, ale chce to odpušovat. Tak, nice. Nice. Baby, nic takovýho. Ne do báze. Můžeš se kultit zpátky. Možná jsem zkusil gargoylu kvůli tomu shieldu, to by možná nebylo špatný. A přeji nevím, jestli to funguje, nebo to ověřím, takže nebudu dělat píčoviny, kdyby to náhodou nefungovalo, tak budu staknutý s gargoylou, která mi nepřijde na Shenovi až tak good. Tak já mám ult, koukám na Gragiho. Hej, není potřeba, nice. Chtěli to udělat právě bot, co už máme, nice. Ok, let's go, Counter Strike baby. Aha, myslím, že... Tak ne, no. Když tak můžu ultí Joška, nemusím tady. Nice. Bacha na toho TFa a přímo věž na topu a tak co už. Aspoň bychom mohli pushovat tu na botu. Actually, mohli bychom pushovat tu na botu. Jde Kaisa? Ne, Kaisa se backnul. Jako on už v lobby psal, že neumí AD carry, ale tohle to není, že neumí AD carry, takže neumí hrát tuhle videohru, to bylo. Nevadí. Co už, no. Jako my jsme to stejně pušli, ale tady šlo spíš o to, aby jsme měli ready tu waveu takhle, aby oni následně nemohli pušovat naší věž a my jsme se mohli jít pro Harryho. Protože toho Harryho by se měli být schopný získat. Jako asi jsem mohl ultit, no. Dostal moc rychlej burst. Teď akorát odbráním. Ne, počkat, to chcíplo, že jo? Jo, dobrý, to je v pohodě. Akorát oni to půjdou, no. Takže bylo dobrý teď divovat bot, ale my to máme waveu, takže whatever. Ale můžeme zabít tu ješku, jestli to bylo, tak nic, jsme pro zrazení. OK, no tak nemusel se kudu úplně flashovat pryč. Nice. Nevadí, no. Jestli je zabijete boys, tak asi dobrý. Jestli je zabijete, tak asi dobrý. Kaj se chcípla jedna vena na ješku, tak to je blbý, no. Nevadí. Nevadí. Vy nebylo. Jako ono je to určitě vy nebylo, jenom jasně dělá píčoviny. No a když jsme ho věž, nevadí. Tak vezmeme, nevezmeme nic, stavím Sunfire. Tak chtělo by to jít do topu, no tam jsou jako Ajax, nemám moc nikam kam jít, můžu dělat vizi. Nebo zničit vizi. Protože všichni mě teď recallujou. Ah, ok, nahoře bude party. Tak aspoň vyčistíme tohle, nice. Můžeme se tu zdržet, protože už jde Yasuo. Nice, to je free gank. A teďka jsem tohle hodně pušnout, když ten kdo z nás potankuje. Nice. No, nevadí. Tak pušujte. Nevadí. Má aspoň pláteček. Chtěl by to jít na bot. Nevím, proč se Kaisa zdržuje na midu, nevadí. Tak já to budu splitovat, konec konců mám Sunfire, tak co mám dělat? Co mám hold dělat, ještě že tu Sunfire mám. Netuším, co se také se snažil městě na midu, teď přijel farmu. A já jdu back, jako.
protože už jsem jdou, nevím, ti recall. To bys nejíš, jak se hýbat, teď ho zabiju. Největší pravděpodobností, nevadí, no, já se v klidu postavím Sunderer, ať mám ještě víc životů. Ok, tak ho nezabiju, ale já jsem tam cítil lísy na ty vole. No, každopádně. Nice, ok, ty je vyultil, což ale znamená, že spray můžeme mít na Buďa Jericho, ok. Aha, tak to jsem tady dělal. No, a teď jsem tu, hej. Ok, tak ne. Let's go. Proč to? Ok, nevadí. Ok, flash. Není potřeba flashovat. To vyhantí i tak. A můžeme push vám jít. Freak už na midu. Let's go, boys. Jo, tak Kaj se dostává svýmu slovu. Říká, že neumí hrát AD carry a hraje ho v skutku příšerně. To se nedá říct mezi mě. Nevadí, nevadí, nevadí. No, bude drak. Takže já půjdu pryč. Doufám, že oni půjdou pryč, že nebudou dělat nějaký lopatiny. Dobrý, nice, nice, nice. Tak já se tady v klidu recallnu, pohodička. Tak, už máme rozestavený Sunderer, což je super. Budu mít ten Sheen, takže budu dát krásný damage. No, krásný. Prostě větší, než jsem dal doteď. To samozřejmě HPčka navíc, co se hodí. Tak, Kaj se bohužel chcípne. Na druhou stranu, Monkey Kill a všechno. A tuhle věž nepušnou, takže to je pohoda. A my teď můžeme udělat bránit toho draka, protože nemají TF-ko a TF nemá lůčka. A ta flashovala předtím, co? Jo. No, nevadí. Jakoby, když si to takhle prodát, no, tak to super dělat neměl, kámo. A toho Jack se zaučím. Tak teď. Tak nevadí. Nevadí, jo, možná jsem tam měl jít. A ne zdrav pryč. Ale jsem mohl zaultit toho Gragase, co už. Bych ho mohl zabít, ne? A já nevím, jestli má flash. Pak to akorát bude zbytečný waste. A můj flash docela chci. Na nějaký ty engage. No nic, jdem odpušovat bot. Protože co jinýho dělat. Jako rozhodně to byl overchase od mýho týmu, jako na to se nedá říct nic. Tak nevadí. Kaj se zase klasicky nefarmí, nevím co dělá. A nejspíš to dělaj. Akorát nemají killůčko. Takže bychom to mohli vyfightit upřímně. Akorát nesmíte chcípnout všichni. No nemá lůčko, ne? Ajaj. Bohužel no. Jack se nám super vystra. Ok. A to je DTF na AP. Dal docela bomby. Tak, nevadí no. Nevadí no. Trošku overchase si odklupuju. A Chucky se rozhodl stavit můj build, ale bohužel to hraje trošku blbě. Kámo. Tak, to je hodně smutné. To je hodně smutné, to je smutná záležitost. Nevadí. Skoro jsi to měl no. OK, good one, tak za tohle toho Graga se pochválím. I kdyby se, ty vole, jestli to nějak ultra neseběhne do konce hry, tak možná dám i honor, protože tenhle drak je pro nás velmi spicy. Velmi, velmi spicy. Tak já teďko postavím Vicen, což se může zdá jako trošku píčovina, ale mají hodně magic damage a nevím, no, nějak se jakoby bojím, že můj tým dělá celá hovno, takže radši postavím Vicen, tak by jsem i něco já dělal. Protože stejně moje štíty jsou big ass shit, takže už teď, takže jako přidá další život je sice fajn, ale možná to chtěl ten Vicent. Protože kolik dám už štít? 400? Skýle to, no i když, říkám píčovinu, já spíš postavím protektor z Vau, tak tady by to chtěl hodit Vardu. Nice, ať krajem naší Kaisu, která myslím, že snad teďko beating, dobrý nedostane. Proč zdrháš, kámo, ty máš Shena a... Oh my god, to byl free shutdown. Bohužel brácho, jsi tuhej. Nazdar. Tak, tohle bylo totálně free. Vezmeme protektor z Vau a pak udělám varmok. To bude spicy parádička. Ježíši, proč to fightíte, vy volové? Tohle je tak ve...
tak nic, no nech tam to Jack se umřít, jako ten týpek to prodal ultimátním způsobem. Zase nedá říct nic jiného. Nevadí, no, kluci nám to zbytečně stěžují tuhle hru, jako neskutečně. Oni nejspíš půjdou z botu, takže by to chtěl tohle stál pushovat. Pak zdrát nahoru. OK, je to ten Lisi, nechceš to farmit, nechceš. Jakoby jste trošku moc fokusnutý na Killy Boys, jakože ta Kayla má 0-4-10, to už je jedno, jestli ji zabiju znovu. Relativně jedno. OK, no, dobře, fajn. Ono bych spíš chtěl shadnout Twistera, což se nám povedlo, a brát dobrý fighty a začít z toho brát objektivy, třeba Baron by se jako hodil. Tak, sejmujeme tyhle creepy, nice. Jak to viděl nějaký engage, když nemají tu Kaylu? OK, jdeme, to je free, co tu vůbec řeší. Voice, a no je, tak sami vyserte, no. Nevadí, free push a free kill, ale tak jako jdem pomáhat, že jo. Jdem pomáhat Yasuovi, který fightí úplně zbytečný fight, který absolutně nijak nepomáhá vítězství téhle hry. Jako bych to mohl použít, ale nebudu to používat, to účko. No, proč bych to dělal? No, co už. Aspoň já jsem naučil TF. Jediný, co je na tom smutný, je, že kdyby se oni nerozhodli vzít tak špatný fight dole, tak na nás ten TF vůbec neultí, ale tak co už. Ach jo. Tak, chtělo by to trošku víc jasu, přímě. Možná moc. Tak, dobrý. To nám úplně nejideálnější nasvícení, jo, protože... No, protože... Protože prostě. Tak... Já nevím, kámo, proč jsi tohle udělal. Ty jsi měl žít pomoh. Kdyby si třeba počkal, tak tě zaultím, a tak jo. Jajajaj, tohle bude ještě těžká hra. Tohle bude ještě hard. Jestli to teda třeba nepušnou teďko. To snad by nemuseli. Oh man. Nadí, pušnem tohle. Dobrý, good. Já by to pušnul ještě jedno. Ser na to, co tam děláš, Gragi. Tak nic. Tohle bohužel už dál pušovat nemůžu. Možná to chtěl třeba najít žádného TFka, jako by já mám pro tobě, to docela se nabízím, ale tak jako by když tu nikdo další není. Jako ono je docela šlechetný pušovat tu sideu, ale my jsme actually teďko kolapsli. Ať nevadí, to už je jedno. No a jdem nahoru. Neberte ten fight, mají baronáka, ale to je tak hloupej nápad. Já zaudím toho Jacksa. No dobrý, možná ho nezaudím. Možná jsem zaudí toho jasně spíš. Tohle byl tak špatný. A teď jsme právě prohráli celou hru. Gratuluju. Jste dementi. Super hoši. No dejte surrender. Ty vole, vy jste kreténi. Já nevím, no. Oh my god, některým lidem prostě nepomůžeš. Některý lidi prostě chtějí fightit úplně stupidním. Jakoby, já jsem tam asi mohl nejít. Na druhou stranu, kdy tam umře všichni tři. Se otázka, jestli tam umře všichni, kdybych tam nešel já. Možná ne, možná. On tak jakoby Yasuo Jax určitě, protože jsem to musel brnit Skysou. Nevím, to bylo doomed. To bylo bohužel doomed. No nic, dámy a pánové, ne všechny hry jdou vyhrát. A bohužel i v Masteru se najdou kokoti. Každopádně. Tohle je všechno pro dnešní video a já jsem moc rád, že jste se dívali. Samozřejmě jsou tu možnosti podpory v případě, že se vám moje tvorba líbí, ať už like pod videem, no spíš na videu, komentář pod videem, nebo odběr na kanál, i nevím se zvonečkem, abyste se i vy stali úžasným felákem či felačkou dle toho, co máte mezi nohama. A samozřejmě je tu i možnost členství, což je ultra mega podpora. A za to se vám odděčím nějakým speciálním videama occasionally. Postupně tam bude nějaký schedule a bude to nějak pravidelnější, ale momentálně je to spíš takový, že se snažím vždycky něco myslet. Momentálně tam jsou nějaký tier listy, který vám můžu nabídnout a teď přistavu nový po peči, takže tak. Každopádně, samozřejmě vám doporučuji sledovat můj Instagram, abyste se dozvěděli vše, co se šusne na kanále a veškerý dění na něm, pokud jste pravidelný divák či divačka, tak se to rozhodně doporučuju, abyste věděli, který video vyjde, proč video nevyšlo a tak další ty důležité věci. A tohle už je opravdu všechno. Já se uvidím příště. Do té doby se mějte krásně, přeju vám hodně štěstí v solo queue a nazdar.